přichází moje velmi dobrá kamarádka, výborná harmonikářka, bezvadná ženská, se kterou slavím dneska 8. výročí, protože jsem ji poznala právě na prvním setkání harmonikářů zde v Horních Bojanovicích a od té doby nás spojí pouto přátelské, nejenom v té rovině muzikantské, ale i úplně soukromé. Jsme opravdu dobré kamarádky a já tady velmi ráda přivítám Martinku Zavadilovou.